Es que tot s'ha tio xestiunut, no? Oh, sotek, no? Oto. Aha, tak Oto. 26. rumna. A ty máš svátek. Teď jsem to říkal, sklerotiku. No jo, no. Taky stárnu. Jo, jde to na to vidět. Oto, všechno lepší. Hodně štěstí a hodně... zdrojí. Kdo si myslí, že Zdenek je starý a ošklivý, tak dá otěr a já to tak nemyslel. Oh no!